Cukrovka neboli diabetes je onemocnění, které je v české společnosti velice rozšířené. Touto nemocí trpí zhruba 850 tisíc lidí. Badatelé vynalezli technologii, kdy pomocí speciálních čipů jsou schopni s neomylnou přesností určit genetické dispozice ovlivňující její průběh. Pacienty s cukrovkou můžeme na základě vyvinutého stanovení rozdělit podle genetické predispozice do tří skupin. Tyto skupiny byly rozděleny na základě přítomnosti proteinu a tomuto proteinu se říká haptoglobín. A tento protein se skládá ze dvou podjednotek, z podjednotky alfa a podjednotky beta. Zatímco beta podjednotku mají všichni lidi na planetě identickou, tak podjednotku alfu mají různou. V lidské populaci jsou popsány tři fenotypy tohoto proteinu, které jsou označovány jako 1.1, 2.1 a 2.2. A přičemž tyto fenotypy se liší ve své molekulové struktuře. To tím pádem ve své molekulové hmotnosti. A proto tyto čipy, které tedy využíváme v hmotnostní spektrometrii, umožňují detekci těchto proteinů a jejich rozlišení. Přesné stanovení genetické predispozice může pomoci k účinnějšímu léčení pacientů. My v podstatě můžeme predikovat to, jestli ten člověk, jaký by mohl mít průběh toho onemocnění. To znamená, že člověk s fenotypem horším, který tady je označen jako fenotyp 2.2, tak bylo pro něho dokázáno, pro tyto lidi, že mají zhoršený průběh onemocnění. To znamená, pokud bychom věděli a populaci si vlastně rozdělili podle fenotypu haptoglobínu, tak by vlastně následně lékař z této informace získal povědomí toho, jak k tomuto pacientu přistupovat. Pokud se jedincům s alfa 2 podjednotkou podává podpůrná léčba, tak v podstatě tihle jedinci mají stejnou prognózu jako jedinci, kteří od přírody byli vybaveni pro případ cukrovky daleko lépe. Dosud bylo možné stanovit dědičnou dispozici pomocí chemické reakce. Zavedení čipů do klinické diagnostiky by tak v budoucnu mohlo velice usnadnit navrhování terapií pro pacienty s různými onemocněními, nejen pro nemocné s cukrovkou.